Dobrý, tak čau, tady tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u druhého dílu našeho let's playového dobrodružství a jak jsme říkali v minulým díle, tak že budeme pokračovat v té jeskyni, no tak pokračovali jsme v tom, měli jsme to video už natočený, bylo to nějak kolem 35 minut, ale bohužel je asi v půlce videa crashnul Minecraft a normálně jsme to obnovili, pokračovali jsme v nahrávání, že pak výsledný video se celý trhalo. Prostě nedalo se na to koukat, celý se to trhalo a ještě jsem ztratil obrazový podklad, měl jsem jenom zvuk, ale černou obrazovku, takže no. Takže jsme to smazali a rozhodli jsme se, že to nebudeme obnovovat a že budeme pokračovat normálně, jako kdyby se nic nestalo. Takže no, jenom ještě vám ukážeme, co jsme natěžili tam v té jeskyni. Já mám 4 zlata, stak a 13 železa, 3 čtvrtě staku uhlí, 47 redstoneů. Co máš ty? Já mám stak a 3 železa, 61 redstoneů, 2,5 staka uhlia a všetko. No. No, tak prostě tohle jsme tam natěžili, bylo to tam pak docela velký, dostali jsme se až nad někde klávě, na úrovně někde 10 nebo 11 jsme se dostali a zkoušeli jsme tam najít diamanty, jsme tam bohužel nenašli, ale nakonec a našli jsme tam hodně redstoneu, no. A pak jsme tam vyšli už z té jeskyně ven a došli jsme sem, kde jsme si tady ještě natěžili detek písku tam, jak za mnou vidíte u toho moře. A já jsem se natěžil teda, kolik mám? 2,5 staků písku, ty máš kolik? Já mám 1,5. Jo, takže já se ještě pustím stopky, dobrý, a prostě, takže jsme to jenom prostě, dokud nám nedojdou ty naše kamenné lopaty, no. A rozhodli jsme se, že budeme bydlet někde tady u toho moře, jak je tady někde ta škvíra. Jak jsme to vlastně říkali, jsme říkali někde tady u těch kytek, ne? Tu tak někde. Můžete jsme tam ještě tam dozadu. Já se podívat, co tam ještě je, dozadu. Zkusím se mrknout, co jsou tam ty nevygenerované stromy. Je tady jeskyně. No jeskyně, toho není jeskyně, je tady akorát uhlí, ale je tady taková průruba malá. Jedno uhlí. Ale je tady docela hrbolatý, tam se mi to líbilo víc, tam to bylo rovnější. Toto se může potom zahádzat. To jde hodně hluboko. Co asi vrátíme na tamto místo, ne? K tomu moři. Tam to bylo asi taky nejrovnější. Z čeho ten baráček první postavíme? Tak nějaké drevo by se hodilo. Já mám asi stak. Já mám stak toho tmavého dřeva. Tak tam byl někde ten normální bajom, tak já tam pojďem natěžit něco. Jo, to je tady hnedka vedle, tak mám tam jít. Ty to máš zatím dať vypalovat ty věci. A já tam pojďem. Počkej, tak já dám pec sem. Dáme takhle půl staku, hodíme tam železo. Tady dáme další půl staku, hodíme tam železo. Tady už je železo, tady taky. Tady to čestku. Tady malinko porozdělím a sem dám vypálit to zlato. Čestku? Počkej, jak já sem dám to svoje železo, co jsem předtím vybral. Redstone sem hodím. Co sem ještě hodím? Uhlí sem můžu dát, to máme docela dost. Srovím, když ještě jednu železnou sekerku. Postav se sem dáme. Já když dělám tu kamennou semínka se můžu dát. A já ti dám svoje Opa. Dřevo a půjdu ještě těžit, jo? Tak já půjdu. Kde je? A. A jaký budeme těžit? Normální nebo břízy? Nebo všechno dohromady? Asi všetko. Ok, jak já mám třeba tady strom. Potom to nějak zkombinujeme dokopy. Jo. Ono bych možná potom neopracovával všechno a nechal bych nějaký ty surový jakoby kmeny. Že jsme to mohli použít třeba na nějaký okraje. No.
ale jaký vnitřní design, to už vymyslíme. No to ještě stejně bude hodně práce. No. Já už mám v hlavě takový nějaký návrh, jak by to mohlo vypadat, co ty? Já velmi ne, ale tak rozmýšlím. Tam jej, bude asi. To bude někde asi lava, nebo to je světlo. Jo. Tak možná, že tam něco bude, ale kam trošku asi jak na serveru. Jej, kam je to malinko vrátilo. A teraz se nedostajem hore. Musím vykopat. Taky jsi spadl? Já jsem se tam ještě opazřeť a trošku strmšia stěna to byla. A jsem hore. Já se natěším z tak od každýho. No takže to postačí. Nějaký menší domček, potom tu můžeme robiť velké. Však časem se to může rozrůstat. Časem tady přibydou i ty farmy, všechno. Já jsem tady teďka na okraji, tady tenhle skončí a je tady řeka a pak je hnedka další les, takže o tuhle tu zásobu máme postaráno. Je nějaký buch tady. No vidíš, znovu ti zmenila, měl položit tu dvě. Ještě natěžím nějaké to bílé drevo. Jo. Já mám teďka 22 jako těch kmenů. A pojď za 40 těch normálních. A za chvilku mě asi odejde už sekirka. Tak já mám skoro plno, tak je to ostatním těžit. Jo. 57, tak ještě detek toho na normální a pak půjď mám říct. Vajíčko jsem našel. Hm? A já mám jedno. Ještě to tady všechno. Půjdeme něco vymyslet. Semínko. Tak. Rončes tak toho normálného. Já za chvilku taky teďka tady dokáže za ze stroma bude tam. 60. Bude tak ještě dvě potřebuji zkácit tenhle, ten to vypadá malej. Tak mám tak normálního, tady zkácím tyhle ty dvě břízy. A asi mě brzo fakt ta sekirka odejde už je v červeným. No já už těž je praskla. Za chvíli. Praská mě sekerka a tady to mě vyjde možná plnýho do staku. Dva, ještě dvě potřebuju. A. O jedno a měl by jsem plný staky bříz. Ale to už je jedno ten. Jeden, to už se ztratí. Mě už tě za chvilku praskne. A zase zapadá sluníčko, nevyspíme se tady, ať to tady máme uložený. Tak ještě 8 kopnutí a zničí se mi. Jasně. Nějaké sedějnice zobržím. Tady je ve vodě slepice a je normálně bez hlavy. Myslím nějaký buk.
Ne, dobrý, ona jenom měla tu hlavu v tom písku. Kaž, tak na to je počká u postelí. To ještě tento zobrím. No už prasko. Čo? Já tu si už tě vidím. Tak. No už on dve. Já tam ty vajíčka uklidím. Počkat, jdeme o tu. Dáme pít, počkat, je tady už něco vypečenýho. Tady je železo. Tady to za chvilku bude. Tady je zlato. A to taky za chvilku bude, tak já to zase uklidím. A tady dáme pít z kuřata, co mám. Ty to tady můžu chodit. By to mal být ještě. A jsou to dva stěto. Ty to někde hodím. To. Tak. 63 a 5. Písek. Máme sak, dva staky a jedno železo. Jo? A jo. Vždycky tady můžu uklidit. Co ještě? Jídlo si nechám, kůži uklidím. Uklidím 24 šutrů, nechám si stát, hlínu uklidím. A... Jdem někde vysadit šelkejny. Například k tomu moru. Já si možná udělám železnou lopatku a sekirku, že nemám. Chceš taky udělat? No, to těž právě nemám. Tak jo, tak co chceš udělat? To máš aj sekirku, aj... Lopatu. Dobře. Nevím, či sugarcane rastě rychlejší na hojně nebo pěsku. Jo. Já si myslím, že to je rovnako. A taky. Pedro natočil nějaké video. Pedro? No, teďka dlouho na Pedro nekoukal, je počká, že... A to sekirku, už dávno. Že dvě sekirky a... Jednu lopatku. No tam vlastně dvě lopatky. Jedna, dvě. A vyšlo mi to přesně. Hop. Já jsem to vysadil nějako. Tak pojď, já ti to dám, takže... Tady je lopatka. A tady je sekirka. Dík. Pohodě. Já to mám... Další semienka. Tak vidím to dřevo, co mě zbylo. Už máme cesta k semienok. Dřevo dám sem. Písek tady malinko přejednám, a to je trošku pohromadě. Co ještě? Semínka, já je možná zasadím, počkej, já udělám kyblík a udělám tady takovou malou provizorní farmu. Dělám si dva kyblíky, ať mám na nekonečný zdroj. Kyblíky si udělám. Vajíčka, toto, senici, jablka. Skočím to naplnit. Redstone máme celkom dost. Jo, to jo, tak tam ho bylo hodně. Dva. Máme. Jenom... Mám udělat tu nějakou první farmu. Se ještě udělám tu, ohle. Jenom pojď stack kobu. Bude se hodit. Jo. To už těž to paluju. Dělám si kamennou motičku, to stačí. Můj kamarád rozrobil diamantovou motiku. Jo, to je zbytečný. Maximálně železno. Já to asi udělám někde tady poblíž té vody, tu farmu, ne? Jo, je tady nějaká díra. Slepička se nám tam utopila. Hej, to vypadá docela zajímavě. Tam asi bude nějaká jeskyně, dole to vypadá. Krava se těž utopí. Či? Uvidíme. Nepomůže tady ten
Ne, už vyplavala. Ne, ne, no. No, uvidíme. Počkej, jak já to udělám někde tady u toho, toho vykopu. Tady to přehodím za hlínu. Robí to to, železo se do pěkova, tak. Další kanál. Počkat, si to zoberiem. Hej, to kopeň nějaký sekirka, no, sekirka lopatka. Tak. Tady dáme tu vodu. Tak, ne. Doplníme. Si idem robiť niečo strašne náročné na redstone. Jo? Co to bude? Opakovač. Prvý redstoneový obvod na servery. Nevidíme. Čakaj, čo mi treba, pačku. To. Výborně, jdeme to zasadit. Boky mám. Tak, tak. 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 A jenom koukal jsem na to, proč se nám v minulý díle nespawnovaly ty příšery. Do těch property jsem se koukal, normálně mám nastavený to spawn monsters na tru, takže nevím, proč se to nespawnovalo. A normálně tam přitom taky byl. Ojojoj. Počkej, tady to asi znám. Mějí to na ty kitky. Že to, tady to dělal Pedro, takovýhle obvod a když mezi to dáš kitku třeba slunečnit, si musí to být ta, co je tu babulky vysoká, jako, a zmačkeš pášku, jako ti to bude plivat kitky. A jako namnožíš třeba 100 kitek za pár vteřin. Tak nevím, to jsem neviděl. Kytičkový duplikátor se to jeho video jmenuje. Počkej, to musím říct. Stojí to, ne? Kytičku mám. Už to jde. Jo. Já jsem si tak potom dal dělat redstone. Dal jsem si tu dispenzery a do toho od něho stroj. Teď redstone lampa, máme diskošku. A ty repeatery se budou časem hodit. Počkej. A jak já přemýšlím, co dělat, jo, já vím, co udělám. Já tam mi zkoušel položit nějakou květku, či to pojde. Cukrku, meč. Já zkusím mít na to Y11. Zkusím založit branch mine. Kde máme mít ten barák? Ten byl někde tady na tom rovným, ne? Jak je tady ta plocha? To by bylo tak nejlepší. Já to zkusím někde tady nahoře. Tak se ho může kdykoliv předělat. Železo jsem našel, je tam... kopnul jsem asi 3 kostky dolů a našel jsem železo, to je dobrý. To je přece vzetí toho, že se mi to povede, tady ta výprava. Ta diamanty. Ou, jeskyně. Tak jsem tam položil tu květku a... Jeskyně. Asi se to robilo nějak jinak. Našel jsem jeskyní. A je tu kráva. Jo, a tady je hnedka vstup. To není to. Ta krava byla dovať. Zabiju, či přesně mě lidi začal mať. Vidíš mě tady, nahoře? Čekaj, že si odložím věci. No, ale od tebe, Samu.
skáču. Počkej, jsem teda spadl. Už vidím. Prosím tě, pojď sem, tady v té jeskyni je dost materiálu, já jdu kopat dál dolů. Vidíš, když to tady, tak prosím tě. Já tady jdu dál dolů. Jsem se právě propad. Čekaj, jsem to kopal tady. A toto vyťažím. Další železo jsem kopu jenom chvilku dolů. Celkově se mi zdá, že tady na té mapě hodně železa. Tak, ohu je dotěžené, to je další. Ta kráva tu. Kdy je tam dostal, že jsem ji tam viděl? Železo, jsem tu skoro spadl. Jo. Jsem tě upozornit, že... Jo. Tak už jsem na 30, tak za chvilku tam budu. Za to. Když dneska možem hrát tak hardcore, jsme si těž taky urobili, jen tam potom spadl. Jo. Zamrzí. Kolik by tady bylo zlata? 6 zlata. Já to tady zadělám. To končí. Jo, to nebylo nic velkého, ale že tam prostě 24. Tak. Teda to aspoň můžeme mít. Co to trošku rozšířím. Sedmnáct. Za chvilku tam budu. Našel jsem redstone a jsem na 12. Chceš jít tam dolů? No, nevím. Ne, jak já tak potom bloky mám, aby jsem ti taky když tak dal. Mám tady u sebe 2/4 taku koblu a půl staku hlídy, takže jako nahoru se ještě tak můžeš dostat. Tak se chceš dát vodu? A tak jo, jsem hre. Tak jo. Já tady zkusím teďka chvilku kopat ještě. Jestli něco náhodou nenajdu. Já to zatím trošku osvětlím. Jsem to už robil ty stěny dokola. Jsou řadnice a jdem, zkusím tady. Našel jsem lávu, jezírko lávový. Tak jsem hnedka vyleju tu vodu. Dobrý, tak máme teď tak obsidian. Oj, tady to je hodně velký lávový jezírko. Uhlí. Máme to někam dozadu pokračuje, tak já se vám zkusím jít mrknout. Tam vypadá, že je regulérně jeskyně. Počkej, já vyzkouším do té jeskyně tam dozadu trošku kopnout. Či to bude pokračovat. Je tady jeskyně, a je tady dost cestí. Na jednou vidím redstone a kou, na druhým vidím kou, tak já nejdřív půjdu za tím redstonem. To se bude skoro hodit. Jo, takže... Můžeme urobit potom aj automatickou farmu na obilie. Jo. Pistony se urobí. No a to stejně potřebujeme ty zelený nesmysly slimy. Beru redstone, docela dost redstone tady je. Tady je další. Uhlí beru, se tak též hodí. Já jsem to trošku prerobil. Jo. Tak já skočím po rebriky a... Kde to začnem trošku? Ten branch mine. Já se stejně asi za chvilku budu vracet, že mě za chvilku odejde krumpáč. Takže tady to tam moc dlouho nevidím. Tady to zaleju, že to je tady nebezpečný. Vidím sem torch. Další redstone. No. Ale všechno to je tak debilně nad hlavou. Hey.
A tam nejdu, tam to stejně asi nikam nevede. Uhrožno, Machika, tam je. Jej, tak zase spáchnu torčku. Halo, halo, slyšíme se? Hej. Slyšíme se? Jak vypadlo? Hej, v poho. A tady to vedu nahoru, tady už asi nic nebude. No a prosím, je to tady můžu tak. Tak, železo. Další uhlí. Redstone. Prosím, diamanty. Lapis, zlato, tekoucí láva, spousta uhlí. Já to teďka jdu tady vytěžit. To dám tu. A to železo dám pojít. Strašče polystone. Tak. Co teďka děláš? Zpět si vyberám stony. Jo. To bylo ještě vypojené meso, to dám vypalit. A ty stony dám do pece. A tady vytěžím to železo a to asi bude poslední, že mě pak odejde už na krumpáče v řití, tak já jdu zpátky. Ale tady ta jeskyně tady dobrá, tady bych se ještě potom vrátil, že tady to má budoucnost, tady ta jeskyně. No. Tady, roz, tady by to byla fakt smůla, kdyby už nic nebylo, že tady to je velký, rozlehlý, na dobrý úrovni, na 12. Já robím už. Rebriky. To se 4 postačí. Tady to nehraje dobře, já tady udělám kudy drop dole rychle ještě. Neudělám, nemám. To bude hodně dlouho trvat. To mám 64 rebrikou. Na 63. Mohu udělat nejdřív žebříky, než jsem sem šel. Teďka tady musím rukou kopat kámen, aby jsem tady udělal quick drop, aby jsme se sem potom ještě dostali. Tak jo, už jdu nahoru. Kámen. Budeme mít takovou rychlejší, co... Jej. V pohodě? No, to už zase tak vysoko není. Tam jsem dole udělal vodu, takže počkej. Máš krumpáč? To ještě tak prosím tě prokopit, já si udělám novej. Je to dobré, máš dole. Tam je ještě tak dole voda, jo, na druhé straně, v tom druhém, té druhé kostičce, jo? Tak je to, robím ten... Zatím to s krumpáčem, chceš udělat taky? Zatím ještě v poho. Jo. Tak já si udělám. Tak. Dám vypálit železo. Zlato dám vypálit. Uklidím redstone coal. Kolik mám torčí? Taká 11, to by se nám mohlo stačit. Vezmu si ještě půlku kuřat. Nechám tady... Máš kyblík s vodou? Ne. Tak já tě vezmu, já mám dva. Já tady naplním kyblík s vodou a jdu zpátky. Už budem skoro dole. Jo. Tak já lezu. Já bych se trefil na ten šutr a umřel bych ještě. Já robím quick drop trošku jinak. Já to dám... Dám 4 bloky do výšky vodu. A potom a ten tu dám cedulku. A tu je na tom voda. Jasně. Já jsem potom už neměl krumpáč, tak jsem udělal jenom tady to. I ty dva bloky stačí. To zpomaluj. Tady to je. Já tu robím také začínající chodbičky. Toto zvýším. Tak obsidian, no to nebude. Tady.
teďka jsme tady na tom rozcestí, jak jsem šel tady, tady byly ty redstony. A tady potom nahoru, a tam to potom ještě jde dolů, takže to je dobrý. Tady je rozcestí, já tady vytěžím nahoře ten kou. Už by se ty diamanty hodili. Mám 20 dolarů. Tam bylo zlato a lapis potom dá, takže možná nám někde taky budou diamanty. Tady. Tak jedím na tu druhou stranu. Jo, tak já jdu tady pokračovat. Máš nějaký torčky? Hm, čas tak. Jo. Já mám teďka ještě staka 11, takže... No to se snad nemusí probrát. Mně teraz těž stak 11. Já jsem tady, kde jsem skončil. A je tady rozcestí na tři. Jedna je cesta nahoru, a pak jsou tady dvě cesty dolů, tak já nejdřív půjdu, už jsem chtěl jít předtím, tady za tím zlatem. Tak já se vrátím, aby toto to okončilo. A další rozcestí, redstone, tady to, no tady toho bude ještě na hodně dlouho. Ty hor železo? Železo někde ještě? Já už jsem tam někde přehlídnul ještě. Šest tu boj. Jo. Tak, jdem tam. Tak, já tebe počkám. To je právě to rozcestí, tak jsem nejdřív všem šel sám. A tady to je hodně ještě. Tak jdem na druhou stranu, tu je pohoje. A dia. Jedno, druhý, třetí na 13 ještě redstone vedle sebe. A já mám dia. Jo? Jdeme vás obkoupávat, tak nad lávou. Je tam lava? Hej, já si to tu radšej zahážem. Já to tady našel hodně koulu a ironu, ustává tam ten redstone. Kdybyže tam jsou 5, tak jsem spokojný. Hodně jí 3 stačej. No takové, že by enchanting nám vyšel a jeden krompač, to by stačilo. No, tak enchanting zatím moc nepotřebujeme, stejně nemáme ty knihovny. Teďka je důležitý ten krompač aspoň, aby jsme měli. Enchanting to časem může přijít. Kolik jich tam je teda? Asi 3, počkat. Asi... Ne, počkej, mám jeden při sebe, tak 5. 5? Mhm. Výborně. Já tu budem opatrný okolo toho. Tento tu si podkopím. Tak asi 6. Ne, mi praskou krompáč. Tak tam mám zajít? Mhm. Tak počkej, tak běž tam na to rozcestí, kde jsme se rozdělili. A tam hnedka budu. Já se tady mě dostanem na domů listou, tak chodím kopat rukou. Počkej, tak já tam jdu, tak já jdu po torčkách. Tak. Už tě vidím? To. Jo, vidím je. Počkej. Tak já to beru. 2, 3, 4, 5. 1. Tam je za nimi lava. 2, dvě lava. Tu za tými, za tím to bude. Tak počkej, tak já skopuji tady ty 2. Beru je. A za tím tu asi počkej, bude. Se shiftem a to bych měl chytit. Jo, do prdele. Tak ne. Tak máme ta nakonec 4. Tak 6. Objevám ještě 2. Hodil jsem těch. Jo, jasně, takže 6. Tak já si urobím crafting. A půjdeš vykopat ten obsidian, ne? No, můžem. Jo. Ještě si urobím krompač. Tak. Počkej, jak já ti dám ty diamanty. Hoď mi iba 3. 3? Tady jsou. Tičky. Máš je? Tak, krompač. Jo, už to vidím. Achievement. Jsem měl ty achievementy. Co? Jsem měl achievementy, jsme si zresetovali.
Nebo nevím. Hm? Ale to jsou ty achievementy, když si uděláš ten krumpáč. A já jsem kopal uhlí a našel jsem redstone za ním. Si ten diamantový zatěl dám tu. A jenom jeden. Dopálím železo. Robím si další tě. Tak máme diamanty. Paráda. Když na ten obsidian nebo tam mám mít? Idem on si drávám krompáž ještě. Já tak počkej, jak já si udělám taky. Tak já mám ti to nechat. Nemáš tyčky? Díky. Já mám ještě dřevo. Já si udělám taky, že mi za chvilku zastaví ten železný odejde, už ho mám v půlce. Ale jsem šel po tom, co nemusel zase vracet. A krumpáč. Dobrý? Tu pec můžem vybrat, či ještě tam palit? Já zatím nic moc palit nemusím. To ještě tak seber. A já jdu zpátky. Tak tu pec si dobroty, a to je jedno. Chceš jí dát? No, ne, ne. Pohodě. Cobblestone je dost. Tak já se jdem vyzkoušet vrátit. To bylo asi tu. Doprava tam, ne, doleva tam musíš jít. Koby tam nahoru. No hej. Nahoru tam musíš. Hej, už to mám. Si to pamätám. To jsem běhal, to jsem spadal do toho. Jo, tady jsem těžil iron. Jo, já jsem byl tady, jasně. Hej, ta lába. Tady pak to rozcestí, jasně. Tak já to jdu dotěžit. Tu. Tak to nie. Dobrý. Tak asi jsem zlo někdy odpočil, bo jsem něco prehliadol. No. Tak potom to. Ano, to. Tady mám a za ním bylo další železo. Dobro, mám ten obsidian. Další lapis pod železem. Teďka jdeme na ten redstone, co tady byl. Se tu jen pozřít, co dělá k té láve. Tam je železo. Jo. Nezdám ten diamantový krompač, no ještě keď už spadím do hlavy, tak ho hned vyhodím. Tak jde na pevninu. Tam pak byla ještě další cesta. My jsme vám jakoby teďka odbočili doprava na tom velkým obsidiánu a pak tam byla ještě cesta rovně. Tak, vykopím to železo. Já vidím tvoj nick. Teď je asi jak serveru, není jak serveru? Já jsem tady vyl vodu a ona mě tady furt levituje. A nebyl na se vůbec. Já už to jede normálně. To jsme měli, teďka ještě tady ten prout. Zase. Čekat, dobrý, už to jede. Tak. Tady ještě redstone, tady vezmu. No, ale 57 redstone tady bylo. Na třech nalezištích, to je myslím docela slušný. Teďka tady tu cestu zkusíme. Další diamanty. Prostřední cesta. Další láva a další velká místnost. Tak já jdu, že tady já. Jenom dva tady byly. Diamantové hody. Dobré, nie je tam hlava. Nemáš lagy, já tě vidím, že máš malý připojení přes tabulátor. Já vidím, že mám plné. Jo, já tě vidím sednou čárkou. Nem. To je v pohodě. Ale jsou teďka malinko lagy na serveru, občas se mi trošku na chvilku vrátí blok. Co vykopu. No tak dá se to. Tak. Ty to tu obsidiany máš vykopat. Kolik už ho máš? Zatím 3, teraz 4. Jo. A není pod tím láva?
Já jsem si tam to zahádzal. Počkej, kolik máš tady diamantů teďka? Diamantový krompač iba. No. Já mám teďka dva, to je v podstatě už na ten enchanting máme. No. Ještě zohnat krávy, tam tam jsou, robit si farmu na nich a knihovně. No. Tak. Já jsem uhlí, já našel jsem nějakou chodbu. A tam jsem se akorát oblešel. A je tady další uhlí a ta chodba nikam moc nevede, to asi jenom pár bloků a krumpář za chvilku odejde. Co je dobrý, ne? No. Tak, tu je další lava. Tak, koblou tam hodit. A krumpáče v řiti. Tak, beru diamantovej. Ale kde jsem to spadl tady. Tak ten diamantový vydrží. Já mám pocit, že jsem četl na Wikine, to vydrží nějak 3000 bloků, než se rozbije. Jako bez enchantu, krumpáč. Tak mě to píše, že ten obyčejný 1561. Jo. Já to mám durability zapnutou. Vydrž. To zapíná F3H. Asi. Jaj, tady tam. Je velký. Tolik uhlí tady je. Tak. Už mám 10 obsidianů. A já 300 taky uhlí. Hm. Kolik vlastně potřebujeme těch obsidianů? 20, ne? Nějaká bychom měli pak něco do zásoby. Tak 4 na enchanting a na portál jsou. Portál je to myslím 6 na ten základní, bez těch rohů. To je 3x3 10. portál. 10 potřebujeme na portál, ten taky bez rohů. No. Ubo počkať. 2, 2, 2, 3, hej 10, bez rohů. Další diamanty. What? A redstone a železo tady je. To co jsem myslel, že nikdy nepojím, ale došel mi kobol. Kobol? Mhm. Aha, koupím si kobol a redstone najdem. Už jich tady vidím 4 diamanty. Mm. A nemám je, čekej, a mám je vytěžit, nebo je tady mám už nechat? Tak vytěž, potom jich zase nenajdeme. Okej. Okay. No, okej, okay, další 4 jsou pod tím. Hm, tak 8 dia. Kolik? Čekej, já, kdy? Tak. 9 jich mám teďka. Takže tady bylo 7. Počkejte, že 4 na portál a na plný ne, počkej, 4 na enchanting a na plný portál. Zlato. 8. 14. Tak 20 obsidianů máme na plný portál a enchanting. Jo. To možná vykopat, počkat. To tady je. Další diamanty. A další redstone, další kou, další železo, tyjo, tady toho je. Hodně železa a ty diamanty si nechám nakonec. Těším to železo okolo. O, víš, ty diamanty nechaj tak, odfoď si suradnice. Jasně, počkej, kolik jich tady je? 1, 2, 3, 4, 5, 6, co vidím. Počkej, tak. F3. F2. Budeme mať fortune. Tady mám souřadnice. Ještě 4 obsidiany. Redstone mám. Teraz sa to zdá doba, niekedy sa to kopalo pol minuty. A teraz sa to kope približne 10 sekúnd. A holou rukou 4,5 minuty. No. Za to vytěžím.
A máme nahráno 43 minut, neukončíme to zase? Tak můžeme. Čekaj, kaldru na vak. Já vykopám jeden obsidian poslední. Čekaj, jaká mám vejká vak, jo. Jsem kopal železo. Tak, dobré. Mám 20 obsidianů. Jo. Tak počkej, jak to tam končíme? Halo, halo, slyšíme se? Hej. Tak se to dá ukončíme? Hej, můžeme. Tak jo. Tak jo lidi, my to teda pro dnešek ukončíme, doufám, že se to video zase neposede, jako to bylo tomu minulýmu, že teďka to je ještě více pičtější než posledně, máme tady u sebe teďka 9 diamantů, jedno naleziště tam je vyskrýnovaný, souřadnice a doufám, že se nám to už teda tentokrát povede to video uložit. Tak jo, tak my se s váma loučíme a my tady budeme pokračovat a zase budeme nahrávat další díl, tak jo, tak zase někdy ahoj. Čus.